Po mnoha stěhování má Zbraslav nově zrekonstruované kulturně komunitní centrum. To je místo určené pro setkávání sousedů, ale i například pořádání nejrůznějších seminářů, workshopů i kurzů pro děti a dospělé. Když jdete po ulici a rád byste si popovídal se svým kamarádem a venku je zima, tak můžete přijít, máme tady volný prostor, který mu říkáme setkávárna. Když byste potřeboval pracovat na počítači, můžete do naší sdílené kanceláře. Když byste byl student nebo školák, od první třídy do maturity, tak se můžete přijít, kdykoliv je otevřeno a bez jakékoliv registrace tady trávit čas. Současné prostory byly vybudovány zejména díky dotacím od městské části Praha Zbraslav a magistrátu hlavního města Prahy. Já jsem velice rád, že v Praze existují i takováhle místa, kde se lidé nejenom míjejí, ale také setkávají, že jsou tady místa, na kterých se mohou lidé mnoha různých věkových skupin setkávat a věnovat nejrůznějším aktivitám. Městská část podporuje všechny spolky, které jsou v městské části. Máme jednak grantový program na systémovou podporu, ale i podporu jednotlivých akcí během roku. S organizacemi spolupracujeme. Snažíme se pronajmout jim prostory nebo jim je dát i zápůjčkou, snažíme se do nich nejenom investovat, ale také s nimi spolupracovat. Dveře kulturně komunitního centra ve Zbraslavi jsou otevřeny všem bez rozdílu věku, a to vždy od pondělí do pátku. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.